Nyní si povíme o upevnění dýchacích vlaků. Je třeba říci, proč bychom se nad tím měli zamyslet. Všechny standardní zepředu upevněné dýchací vlaky mají různé šňůrky, karabinky nebo bungee, které slouží pro upevnění těchto vlaků. To vše se hýbe, visí a můžete se o to zachytit při oblékání. Nebo se vlaky pod vodou mohou přesouvat a tlačí na ně stage. Komplexní řešení tohoto problému začalo už vytvořením speciální zádové desky. Jedním z důvodů bylo upevnění postroje a dýchacích vlaků bez použití dalších šňůrek nebo kůniček. Připevnění dýchacích vlaků se nalézá pouze na postroji. Speciálně vyrobenou titanovou stopku s přeskou je možné přesunout výše nebo níže, abychom dosáhli optimální pozice. Stejným způsobem je vak připevněn i dole. Vše je překryto 2mm neoprénovou ochrannou páskou, která chrání suchý oblek před poškozením. Dýchací vaky mají dvě přesky přišité na zadní straně a dvě velkropásky všité pod potřebným úhlem. To umožňuje připevnit dýchací vaky v co možná nejvýhodnější a bezpečné pozici. Jak to funguje? Připnete horní přesku, pak zapnete velkropásku, poté druhou velkropásku a zapnete dolní přesku. Na levém vaku je ještě speciální připevnění inflátoru. Protože inflátor a křídlo jsou vyrobeny speciálně pro tento rebreather, všechno dokonale sedí. Takže co nakonec máme? Můžete vidět, že jsme dosáhli čisté konstrukce, žádné šňůrky, žádné zbytečné součástky, nic nevisí okolo dýchacích vaků a ty jsou na potřebném místě. Oblékání a svlékání je tak jednoduché jako u obvyklého žaketu, který se používá pro rekreační potápění. Jak vidíte, dosáhli jsme jednoduchého a úhledného designu, kde nikde nic nevisí. Rozebrání je také velice snadné. Odepneme dolní přesku, rozepneme velkra a nakonec odpojíme dýchací vak. Děkuji. I snímajte kontrolovky. Děkuji za pozornost.